Vnímám to velmi pozitivně, protože je to něco jako splněný sen. Já jsem vždycky hrozně ráda zpívala, ale nikdy mě nenapadlo, že bych jednou mohla naspívat svoji vlastní písničku. A vždycky jsme v podstatě přespívávali jenom skladby známých interpretů, aby jsme jen tak pro zábavu, aby jsme zabili nudu. Takže, že to dospělo až tak daleko, tak to asi nikdo nečekal a pro mě je to opravdu jako, byla to velká výzva a já jsem za to hrozně ráda. Doufám, že se náš duet s Nastem bude líbit. Atypický opravdu je, protože se jedná o skloubení zpěvu a beatboxu, takže to pro mě byla velká výzva, hrozně mě to lákalo. Vlastně s myšlenkou nebo s tou nabídkou přišel jeden můj známý a tak jsem určitě neváhala a hned jsem potom skočila. Hlavní slovo jsme nechali na profesionálech, co se hudby a textu týká, tak to všechno bylo na Arnoštovi Fraunbergovi a Jarovi Kosigovi. Takže já jsem jim maximálně důvěřovala, když jsem viděla jejich pracovní nasazení a ten elán, s kterým do toho šli. Vlastně, když mě oslovili, tak se mi ta skladba líbila jak hudebně, tak textově, tak i stylově. Byla jsem nadšená a díky tomu, vlastně, jaký oni dva jsou, tak mi to velmi usnadnilo práci a cítila jsem se v tom prostředí mnohem líp, protože jsem se samozřejmě seznamovala se spoustou nových věcí a tím bych jim chtěla moc poděkovat. Byla to velmi zajímavá zkušenost, ale musím říct, že jsem to moc nevnímala, protože jsme ten klip natáčeli zrovna, když jsme akorát natáčeli tu písničku, takže to bylo takovou nezištnou formou, ale vlastně skvělý. Mám z toho dobrý pocity. Písnička podporuje projekt mého partnera STK pro chlapy, který má za cíl osvětlit problém rakoviny varlat u mužů. Snažíme se je touto formou nabádat k tomu, aby nepodceňovali rizika tohoto onemocnění a chodili pravidelně na preventivní prohlídky. A říkáme si, že když by to pomohlo zachránit byť jedinou osobu, jediný život, tak to všechno za to stálo. Chlapi to bohužel nemají tak jako my ženský, že chodíme na preventivní prohlídky a dbáme o svý zdraví asi víc. A já bych byla hrozně ráda, kdyby se ty chlapi naučili tenhle rituál taky, kdyby to mezi ně prostoupilo tak jako pro ty ženský. S Gabčou se mi spolupracovalo skvěle. Já jsem jí znal jenom z televize, slyšel jsem o jejich úspěších v biatlonu. A víceméně se sportovcema je to vždycky skvělá kombinace a spolupráce. Byla všude včas, trefovala se do mikrofonu přesně jak měla, stejně jako do terčů, a je to strašně sympatická holka. Takže já jsem vlastně byl i rád, bylo to taková jako pro mě velká podsta, že jsem vůbec někoho takového poznal, protože každý profesionální sportovec v sobě musí mít něco extra, protože má v sobě nějakou dávku talentu a nějakou svoji cestu a cíl. A to jsou většinou lidi, kteří jako mají co říct a dokážou obohatit. Takže super spolupráce. Tak STK pro chlapy do té doby pro mě byla věc, o které jsem mnoho nevěděl. Pak tím, že jsem poznal Petra, tak jsem se na STKčko zeptal víc. Zjistil jsem, jako, co to vůbec obnáší. Dokonce díky Petrovi se slovo varle stalo pro mě netabu. Takže jsem i zjistil, že docela v mém věku už je i na čase, abych něco takového podstoupil, takže je to pro mě takový nový seznámení a rozhodně není od věci, protože zdraví, jak babičky vždycky říkali, a není to kliše, že je na prvním místě, tak si dokážu představit, že zrovna STKčko pro chlapy je takový základní stavební kámen, který by měl podstoupit každý člověk, který už od těch rodičů odejde, ty mu přestanou dávat ty prášky, když je nemocný, a on by se měl začít starat sám o sebe a myslet na svou budoucnost. Takže vlastně tam se zapsal Petr jako takový záchranář a zároveň muž na svém místě, zároveň samozřejmě i s jeho myšlenkou, když přišel, tak je to jedině palec nahoru.
Samozřejmě jsem rád, že ona k tomu zpívání měla blízko. Asi od té doby, co ji znám, tak vím, že k tomu měla blízko a jsem rád, že teď konečně dostala šanci to ukázat. A když jsem viděl to nadšení v očích a vůbec vždycky, když přišla z toho natáčení, tak říkala, že vůbec netušila, co v sobě všechno má. A dělalo mi radost, když jsem ji viděl takhle šťastnou a jsem rád, že nakonec z toho ještě vzniknul takhle skvělý song. Já jsem tomu dlouho nechtěl uvěřit a teď jsem opravdu nadšený. STK pro chlapy je projekt nadačního fondu Petra Koukala. Já jsem tenhle ten projekt dal dohromady po té vlastní zkušenosti, kdy jsem s hrůzou ve 24 letech zjistil, že mám rakovinu a že vlastně mi doktoři řekli, že ještě ten den musím na operaci. Byl to pro mě obrovský šok. A zjistil jsem, jak tady ta nemoc a vůbec všechny nemoci kolem chlapů, jak který se tak jako týkají, takže se o nich vůbec nemluví nahlas. Společnost jakoby ignorovala to, že mladý aktivní člověk, chlap, může být nemocný. Tak jsem se rozhodl s tím něco udělat. Začít o tom mluvit, udělat z toho společenského tabu, naopak společenský téma a hledal jsem cestu jak. A nejdřív se povedlo založit ten nadační fond, ale pak jsme hledali nějakou vtipnou spojku, jak to těm chlapům dostat do hlavy. A STK pro chlapy nám přišla jako geniální myšlenka v tom, v té jednoduchosti vlastně, že to spojíme s tím autem, se kterým, i když nám funguje dobře, jezdí, nemáme s ním problémy, tak jednou za dva roky s ním jdeme na pravidelnou STK prohlídku. A říkali jsme si, že by bylo fajn to takhle převést na to lidské tělo a říct tomu chlapovi, i když se cítíš dobře, jsi zdravý, nemá žádný problémy, neriskuj a jednou za dva roky si dojdi na svoji zdravotní preventivní prohlídku s tím vlastním tělem. A věřím, že to je správná cesta a že nám to dokáže pomoct zlepšit to prostředí vůbec toho chlapského zdraví a toho společenského tématu.